Podle posledních zpráv v médiích, pří Německo musí přijmout tolika-tolik milionů přivandrovalců. Jinak pří Německo bude mít obrovský problém s financováním státního rozpočtu. Tak já si nedovedu představit, já si nedovedu představit, jak miliony přivandrovalců Pomohou Německu a konec konců celé Evropě vytvářet národní důchod, financovat státní rozpočet. Nemají kvalifikaci, nechce se jim pracovat a nepřišli sem proto, aby pomáhali vchodu evropským zemím nebo Evropské unii. Přišli kořistit, dobývat a jenom, jenom využívat Evropu. Vážení, tudy cesta nevede. Je to právě tak, jako když premiér České republiky, pan Sobotka, prohlásil, že je špatný populační vývoj v naší zemi a proto musíme přijímat přivandrovalce, ti se nám tady namnoží a vylepší populační křivku. Vždy, jsme odkázáni jenom sami na sebe, vždy jsme byli odkázáni sami na sebe, takže si musíme i tu budoucnost, ať už se jedná o populační křivku nebo finance do státního rozpočtu, zajistit z vlastních zdrojů.